Čus, tady Vertus. Máme tady další pokračování ze hry SnowRunner ze studený řeky. A my jsme zapadli jako jo, chcete říct. Snad ne. To snad ne, no já jsem tu pomocnou nápravu dal dolů, ale asi zbytečně. A furt sebou tahám nějaký kus textury, nějaký kus šňůry podivnej. Protože když jsem tenhle přívěs kupoval, tak to tam se mnou trošku zamlátilo. Tak jsem si musel koupit zase přívěs na opravu, abych si to auto opravil. Tak a dneska tady máme čtvery prkna dojist. Jedna, dvě, tři, čtyři, jo, ono to je pěti míst, no, tři místný přívěs. A my to vezeme sem, k tomuhle baráčku. Vezeme prkínka, dobře, takže tam dovezeme prkínka a pak se podíváme, co tam bude dalšího. Já tuhle prknu asi zvednu, protože mě bez toho jenom blokuje, nebo brzdí, nebo zdržuje. Jo, a tady furt sebou tahám tuhle šňůru, no možná až změním vozidlo, tak už to tam zmizí, jo, snad teda, no. Ale co to tady mají? Tady to mají nějaký zarostlý. Funguje jim ta firma tady vůbec? Moc to na to nevypadá. Sakra, já teď tady začnu štěkat do toho. Škýtavka mě chytne a blítavka začnu blínkat. No to radši ne. Tak jeden zaber. Jsem to vzal tou kratší cestou na nakládku, no a teď tady dlouze to musím objíždět. Jo, tady je trošku blátičko, tady jsem trošku hrabal. A to jsem byl prázdnej. Zaber, kámo, zaber, drž otáčky a projedeme to. No pěkně teda. Jedno z mála míst, kde je bláto. Tak a můžeme frčet. Můžeme to tady prosvištět. A udělat první úkol. Takže to se tam napůl postaví barák. Nevím, proč se ty baráky nedokončí, když už to teda člověk jim doveze, co vlastně chtěli, že jo? Ale bacha na ten přívěs hlavně, jo? On je takový plovoucí. Já jsem si nějak neuvědomil, že má tři pozice. No to je jedno, to už je vedlejší. Tam jsme za chvíli. První úkol bude za chvíli hotovej, pokud se nerozsekáme. Tyjo, to je není dobrý přívěs. Jo, že jsem si měl vzít servisní přívěs, i když stejně tohle auto musím hodit do garáže, pokud bych ho chtěl používat. Čerpací stanice, dotankujem. Můžeme svištět dále. Tady někde, jo počkej, měl jsem tam už zahnout, co je s mapou? Jo, měl jsem tam už zahnout. Tady přes skálu to asi nepůjde, co? To asi ne. Tak si zase couneme. To samozřejmě jsem točil blbě, takže mě to jede blbě. Ale tady bych se mohl snad vejít, ne? Počkej, spodem ne, tadyhle. Tady tudy má pěkně, tak. Tady to projedeme hezky. To auto nejede, jo, to nám nepomůže, moc na ně nekoukej. Ještě couvnout, abych tady nezal ten plot, ten sloup teda, mě nenechal jet. Objevenovej cíl. Jo, ale ten už tady byl, ne? No, to už máme přijatý, ano. Já to budu objevovat po každý, když tu hru zapnu, tak to bude asi pořád objevovat. Tak, dáme to nahonem a jedem. Jo, no to je pěkný do kopce. Vyjede to tenhle vehikl. No, hele. Zatím u závěrku nepotřebujeme.
ale snaží se. Teď to rozhrabu a jestli sem pojedu ještě jednou, tak už se nevyhrabu. Jak se mě ta textura furt drží, zajímavý. Doufám, že to není naviják. No jo, on mi nefunguje naviják. Vidíš to? Se mi porouchal. To funguje. Tak, já teda nevím, co to teda je. Hele, že bych už to netáhnul. Jo, tadyhle na kopečku má někdo domeček. To jste měli říct, že to je na kopci. Abych si vzal trošku silnější káru. Ale už mají tady postavenou kadibotku, koukej. No ale moc pevná není teda. Jo, nezapomeň to vzít skrz ten domeček a zazdít tam to auto. To by bylo úplně nejlepší. Tak, správa nákladů, 1, 2, 3, 4. A mají tady hrubou stavbu, výborně. Ten povýšený mám 12 000 XPček. Tak, a já se teď juknu po dalších úkolech, co bych mohl vzít. Jsou tady 3 krátký klady, na to tady nemám auto, nějaký trailer. Doporučujeme vozidlo, jo, to neotáhnu s tím letím, to bych tady musel mít skauta. Náhradní díly do auta. Bych musel mít tady přívěs. Leda, že bych si vzal tadyhle ten přívěs a odvez to s tím autem. Han. Nebo... Ne. Kudňa. Jo, tady han. Jo, tak jo. Tak jo. Vezmeme... GMC Jeřába, no pane, no, tak to bude asi teda chuťovka, no. Zajdu pro ten přívěs a naložíme zahradní díly do auta, přijmeme, jo, vezmeme, dobře. Když to říkáš, vole, tak to asi tak bude, bing. Ty auta teda mě tady docela serou. Někdy jsou volně, Indie zase přibetonujou, no, ty vozovce. Kocouři zasplašej. Tak, my tady máme ten přívěs, ten je kousek, tak já odšapnu. A pojedu jako s jednou bednou, jo. Ty kráso. To bude teda... To se teda vyplatí. A už mám poškozený péra, no to brzo, ale... Že ten jeřáb budu někde potřebovat? Já myslím, že ne. Tyhle velký jeřáby moc nepoužívám. Ono vypadá, že došáhnou daleko, ale oni daleko nedošáhnou. Stůj. Připoj to. Tak a jdem. Máme silniční gumy, tak to musí držet jako přibitý. Naložíme jedným NDčka. Dáme si vyhlídkovou jízdu opět. Máme pětí kvalta pěknýho. Staříčkýho. S pěkným zvukem motoru. Tam nejezdí na tu vedlejší. No, akorát to s náma trošku cloumá to rameno. No. Je to takový nevyvážený to auto. Hele, počkej. Bacha, vole, co děláš? Ježkovi zraky, to je tak, když se podívám bokem, vole, a už jedu neznámo kam. Přitom tady mám nakládací prostor. Až na druhé straně. Tak, kamaráde, vidíme to tam. Cihly ne, my chceme náhradní díly. Dřevný prkna, sudy s naftou, koje, trámy. Náhradní díly do auta. A jenom dvakrát, jo. Vole, ještě si dáš
Manuální nakládání, no tak ty jsi dobrý, teda dobře, mám jenom dvoje, takže asi je budu muset pošetřit. Třeba ještě někde teda jsou, jo, já nevím. Ale hold, když jsem osel, tak si to musím naložit ručo teda. Dobrá. Má co dělat ten velký jeřáb, aby tuhle bedinku uvez. Unes. Abych mu z chutí rád přidal plyn, ale ono to nejde. Šup tam s ním. No už ne, tohle jsem chtěl. Zabalit, opravit. Couvnout. Kurně, to je obrovský náklad. A jeden. Hele, ta čára je nějak vysoko. Do půlky kol tam levitujou čáry. Tak a jedeme, že jo? No, jedeme. Hele, tady už jsme jeli, ne? Včera aspoň pětkrát. Jdeme šetřit. Palivo. Ještě se pro jistotu. Jo, doprava. Doprava. No ale proč zastaví? To by správně mělo jet, i když dá mapu, ne? A pak překvapení. Když to bych dal z mapy někde tadyhle v příkopě přivrácený. Tak a jeden. Šipka není vidět, takže to máme z ruky. Máme to přes dva mosty, ne? Tuším. Máme to daleko, každopádně. Já si tam budu muset hodit značku, až budu zase civit do mapy. To bude asi lepší. Mohl jsem přidat i něco z dalšího úkolu, že? Ale teď nemám potřebu, těch úkolů tady moc není, takže nemám potřebu tady vozit do dalších úkolů další materiály. Si tenhle módík vychutnám. Wow. Navíc má k tomuhle módu ten tvůrce, co to dělá, má i tam přibýt ještě nějaký úkoly a chce k tomu připojit ještě jeden mód, jednu mapu módovou, která už je tuším vydaná. Takže by to mohlo být o to zajímavější. Takže tenhle ten mód bych si rád nemazal a budu ho hlídat. Hele, já dám tu mapu. No dobře, no, tak jsme se vydali takhle, ano. Tady žádný chujoviny, pojedeme sem. Můžeme tudy, ale spíš bych to vzal tady tudy. Tohle mám přijatý? Nemám čeče asi. Já teď nevím, protože ono mě to vždycky pošlo úplně někam jinam. Hele, střední fošny. Spustit sledování? Ne. Střední fošny? Když to ty, Volgo. Tak, pojedeme dál. Jo, ještě víte co, já dám ráno. Já dám ráno a... Ha. Bože. S tím autem jsem asi nevěru. Se podívej, kudy tam mám jet. No to bude asi trošku bitva. Jsem teda zvědavej, no, jako s tímhle autem asi těžko, těžko, přetěžko, no, tak jsem to tady hezky otečkoval, vole, a můžeme jet. Žádný zdržování a jedem. Toto nemůžeš podržet tu houkačku, aby to víc houkalo. No, asi budu muset pak vlítnout do garáže pro nějaký jiný auto, který
na který to přeložím, protože nevím, s tímhle vehiklem je tadyhle v teréně, to teda asi bude nemožný. Těma packama se tam budu zasekávat. Krucíš. No uvidíme. Bude garáž je těsně u toho, takže zmáknem. Jo, počkej, tady je ta díra, že? Takže nespomaluj. Kde je asfaltka? Nikdo ukrad. Nedávej tam pětku. No, hrabě jako steklej, no já tady vlastně žádnou možnost nemám na to, abych si přidal přední nápravu. Je to prostě sériovka nalezená. Tak jak to tam dali? Tak jen se ukáž, frajere. Máme to nejslabší auto. Ale dobrý, tady byla to není, takže dobrý. Teda moc není, trošinku tady je, hele, my hrabeme. Hrabe si ani neví jak, tyjo. A to vezeme jednu bedinku. Tam asi určitě nemáme do lesa, že ne? No, to říkám. Hele, velice rád bych tam dal háčko, ale... toto vozidlo jim není obdarováno. Takže sviští ho. A tam už... ne, to není schvátka. Ona bude až dál. Má co dělat, aby uvezl ten jeřáb, natož přívěz. Počkej, kudy teď, vole? Fakt doprava. To opravdu doprava, jo, já jsem si to celý otočil do háje. Jo, fakt doprava, no tak držte mi palce teda, jo. Jo, ten se myslím přijímal. Jinak je to jinak napsaný. Tak máme lano, když tak, že jo, když tak se přitáhneme. Proč se to přední kolo netočí, z jakého důvodu? Asi máme krátký provaz, co? Nebo to dá, hele, ono to dá, to je super. OK. Na pohodu. Jeď. To je teda nápad vzít si do terénu takovýhle vozidlo. Ty vogo, pěkně no, teda. Jeď. Že on tam dá štyrku. V nejblbším místě. Jo, a tady přes ten mostík, ano. Myslím, že se trefíme. Hele, rate má dobrý, koukám. Jo, ten jsme brali. Tady nebudu blbnout teď radši, abych tam neuvízl. Jedu. Tady to musíme prokličkovat, to vím. Vole. Zapte mě někdo.
nebo to udělám sám. Bože, ty jsi kokot. Já se z toho poseru, hlavně, že si to označkuju, čumím do mapy, vole, a hovno na hovno. Počkej. Ach jo. Tady to je akorát tak zas na to, abych to převrátil. Tak a teď jsme zapadli, vole, a jsem v prdeli. Které mě udrží? Tak moment, tak to musím udělat jinak. Takhle. Aha. Dobře, takže takhle. To by mě taky dalo palivo, jo? Ještě, že mám naviják i na přívěsu. To je jako... To je opravdu bomba. Bomba věc. Hele, nepřevrať se, kurvník. A už se povolil. Stůj, ty hajzle! Ty svině. No dobře, no, tak... Kurva jis. Čeho se můžu tamhle chytnout? Tamhle ty břízy. Já nevím, proč jsem tady zahl. Když jsem věděl, že tam jezdit nemám. Já se vážně asi už bych měl na to vysrat. Ačkej, ještě kousek. Jo, no, tak si to zase cvičně naložíme ještě jednou. Ještě, že mám vozidlo s jeřábem. Malým. Takový maličký jeřábek jenom. Hajzl jeden. Zabalit, opravit. Takže zase můžeme zpátky. O, zase dobrý, že jsem si to všiml včas a ne někde doví, kde je. Jo. Tak jeď. Jo, dá nám vůbec palivo. To je zase očistec. Krucíš. No, hezky. Máme 25. minutu. Jeď! A ostře doprava, jo. Ostře, hodně ostře. Velmi ostře. Tak, super. Ach jo, zas takový nesmyslný zdržení, že jo. A to ještě nevím, jestli tam dojedeme, že jo. Zaber, kámo. Ty bogu. Je tohle možný? Není. Ne. Nikdo mě nechce přijmout jako kamaráda. Takový malý kopeček a jsme v
prdeli, jako věteli. Tak ještě jedině tenhle ten smrk. No, ten mě pomůže, výborně. A jeď, vole. Já vím, že máš blbý gumy, ale musíš to zvládnout, ty jo. Musím tě neřhat, jo. Hele. Most. A jel jsem vůbec tudy, tady jim to nějak zarůstá, ten beton. Tak dolů určitě ne. A hele, a tady už máme asfaltku, výborně. Takže kousek po asfaltce. Ty vole. Neutrhlo se to? Já ti nevím ani. Ale asi ne. Zaskákalo to tam teda hezky. To je silnice 4. třídy, ne? Ajaj. Jeď, než spadnem do ty díry. Tady tu asfaltku teda hodně odflákli, mají to hrbolatý. Ještě 200 metrů, no, ale to je těch posledních. Až to na trojku, to je pořádný kopeček, sakryš. Tak já si pak musím pohlídat, kudy mám jet, že jo? Jo, to je ke značce, těch pár metrů. Bože, ještě furt nevidím vykládku. Jo, tamhle jo, stát! No to je blbost tím letím. To fakt je blbost. To si musím vzít jiný auto. Ty vole, tady to hned převrátím, ne? Ty kraso, to je teda chuťovka. Aha, a proč to necouje, že? Dobrý no, vzal jsem si teda... Hele, tady ty desky nějak plavou. Já se tam musím... první řadě nějakým způsobem dostat na tu cestu, abych mohl pak manipulovat s nákladem, že? To možný, je to možný, je to šílený, ale... Pro boha! Hele, to je tady tak o držku. A už ležíme, vole. A kutululu. To je vražda nachcela, hele. Počkej, já ho musím... Tady ho chňapnout. Tak, teď zase převrátím přívěs, ano, výborně, jen tak dál, ano, ano, to je ono. Teď si to radši zakotvím, protože ten náklon není pěkný. Jeřáb, prostě to tam strčím, vole, a bude to. Bude to skrz strom. Jo, bude. Ale jestli tam vědu, to je ve hvězdách teda, no. To je debil, nebo co? Kurva!
Jo, ty vole, ještě ta kamera se pojebe. No hezký, takže musím věc takhle. Nevím, jestli jsem si neměl vzít radši tajgu místo tohohle. Sakra, tohle má malej rejt. Uvidíme. Za chvíli jsme tam. Už tam bude jen to, že jo. Točíš pomalu kolama, teda volantem. A pojedeme pomalu, jo, žádný spěch, kámo. To je tady pěkně, o držku. Počkej, to mě ukazuje. Jo, já tady mám i doprava. To je jako fakt, jo. Jo. Tadyhle vidíme už vpravo cestu. Zrovna tady bude takový velký šutr nasraný, schválně ještě. Jsi říkal, že to je nesmysl, abych to měl vpravo. Když tady budu točit se doleva. Tady už pojedeme vjetýma kolejema. Snad už to půjde, ne? Ty brďo. To je terén. To je chuťovka. No kam jedeš? Ty vole, tam nejezdí. To je zase klouzající skála, že no. Jasně, už. A jsem v prdeli. Takže tu máme další vozidlo. Teď jsem si koupil vorovna. Tak jsem zvědavý, jo. Jak se tady protáhneme, že? Neprotáhneme. To jsem si mohl myslet. Ty vole, já to mrdám. Jo, on se tam úplně zasek, hele, ale. Tak jeď, hergo, ta kamera mě vytáčí. Stůj, ty kriple. Jsem teda zvědavý, vole, jo, jak to teda tady budu operovat. Operace na divoko. Jo, ať je sranda, správně, výborně. Docela bych rád, kdyby ta bedna byla víc vepředu. Uvidíme, kam se zabalí. Nezabalí? To si děláš prdel. No to je jedno, opravit jeřáb.
a uvidíme, co se bude dít dál. No, ono mi to drží. No mi to drží tohle auto, to zná není možný. Mě jebne, ty vole. Ano, mohl jsem to vrátit do garáže, ale to už zase není ono, já si to musím vychutnat. Takhle dneska video bude mít 3/4 hodiny, protože se tady budu srát s jednou bedínkou. Že... Tak to vytáhni, ty vole. Co tam tak dlouho s tím jebeš? Ano, ať to máme ještě s diskotékou. Teď už snad půjde zabalit, ne? Hurá! No ale vidím před sebe prd, neboli nic. No, nezvedal jsem mu záměrně podvozek. Takže snad to vozítko bude stabilnější tady na tomhle příšerným terénu. Jako ještě jednou se převrátím a já to balím, tyjo. Taková pěkná mapička, ale tohle to mě teda docela vytočilo. Ta strašná cesta tady. Fuj, tajbl. Ty textury hnusný, ježišmarja. Jo, musím si to odálit, ano. Ože, co to tady je za překvápko? Tohle... Snad vyjedeme, ne? Mám ty nejlepší gumy, co existují, nebo nejdražší. A tak ono tady bahno ani takový není, jako spíš ten terén je prostě příšerný. Kde je cesta? To je tadyhle. Tak to byl teda záhul, no už jsme skoro tam. Já možná dám normální rychlost. Zapneme automat. Bylo by to autonomní navijáky, ježiši. Protože to je neštěstí, když se někde převrátím v takovým blbým místě, jako jsem tam uvízl teď, že jo. Prostě nechytačka. Hurá! Fuj, ta Excel, to byl humus, hele, máme nějaké vylepšení, můžu koupit koloba, výborně. Tak, dneska je to všecko, bylo to dlouhý a krutý. Čus příště.